tady Livs. Momentálně nejsem dosahu podsazněný signál, zanechajte prosím svůj odkaz. Píp. Počkat. Já nejsem v dosahu. Řekněte mámě, že jim jsem rád, že jste to neviděli. A tak. Takže. No ne. A tady ječky, tady jde. Vzal jsem hodím, takže na videa nebudu teďka hnedka. Já spať. Přestanu kamerovat. Pikachu bleskový útok. Natočím? Nevadí. Auto kameňolomu. Nečka, tečka. O ne. A tady jsem vypadal 3krát, ale nevadí. Takže. Asi už všetci poznáte wrestling. A kdo ho nepozná, volá se to Takže Mami, můžu spoznat Mami, já chci Samozřejmě to dvojte. Nevím, proč to robí, to buchám hlavu. Ale nevím, ale baví má to. Au, to bolí. Rádi. Končím. Hrát na PlayStation 4. A daj ho! Zabít! Chcipni! A nic, zapnuté. Jsem na to. Chcipni! Zapnutá ani telka. Telku zapneme. Ja. Hello. Co? Chcipni a už jde. Čau, Ran. Chcipněte.